Já to pak ozvučím, protože to takový zvuky divný to bude mít. Jako hereč, herečka, nebo herec spíš. A mandolina se mu líbí. Chápu, že to neprodává, nebo nevystaví. Dobro vidí. Je mě zajímalo, co ten člověk to odehrává v hlavě zrovna. Super úplně. Krát, když si to je to úplně.